Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Dnešní případ je hodně podobný případu Jennifer Fairgate z Osla, o kterém jsem vám už v jednom videu vyprávěla. Dnes je to ještě ale o malinko děsivější, hlavně kvůli brutalitě, se kterou byl tento zločin spáchán. A tentokrát je navíc na první pohled jasné, že se jednalo o vraždu. Tak pojďme na to. Tento případ se odehrává v Kansas City v americkém státě Missouri ve středu 2. ledna 1935 v brzkých odpoledních hodinách přichází do hotelu prezident mladý muž a při ubytování na recepci udává jméno Roland T. Owen s adresou v Los Angeles. Personál hotelu později vypoví, že muži mohlo být mezi 20 a 35 lety, což je poměrně velký rozptyl, takže vlastně nikdo přesně nevěděl, jak je muž ve skutečnosti starý. Muž měl hnědé vlasy, na jednom spánku měl velkou jizvu a také měl něco, čemu se říká cauliflower ear, tedy květákové ucho, pokud se to tak dá přeložit, což je nevratný stav ucha, který nastane, když je zasažena jeho vnější část a vytvoří se krevní sraženina. Jedná se vlastně o takový trvalý otok a deformaci připomínající právě květák, od toho ten název. Tento úraz je typický v bojových uměních, jiu-jitsu, wrestling, judo, MMA. Personál hotelu tedy předpokládal, že je Roland buď boxer nebo profesionální wrestler. Roland byl hezky oblečen, měl na sobě tmavý kabát a neměl sebou žádná zavazadla. Při příchodu na recepci platí za jednu noc a správně předpokládáte, že byl ubytovaný v pokoji 1046. Do tohoto pokoje ležícím na 10. patře ho doprovodil hotelový poslíček Randolph Probst. Během jízdy výtahem se mu Roland svěřil, že předchozí noc strávil v nedaleko ležícím hotelu Muehlebach, ale ten na něj byl moc drahý a tak se přemístil právě do hotelu Prezident. Pokoj 1046 měl okna do vnitrobloku, ne do ulice, což bylo něco, o co Roland výslovně požádal při příchodu do hotelu. Poslíček Randolph po příchodu do pokoje vypověděl, že si Roland vyndal z kapsy kabátu kartáček, pastu a hřeben a uložil si je v koupelně nad umyvadlo. Když poslíček následně opouštěl pokoj, Roland také odešel, aby následně opustil i hotel. Brzy se ale opět vrátil, protože když později odpoledne do pokoje 1046 přišla uklízet pokojská Mary Souptic, tak Roland už tam opět byl. Mary se mu omluvila, že ho vyrušila, ale on jí řekl, že mu to nevadí, že může pokoj klidně uklidit. Takže se Mary dala do uklízení. Po několika minutách si Roland oblékl svůj kabát, učesal se a odešel z pokoje. Předtím ale ještě požádal Mary, aby nezamykala pokoj, až bude odcházet, protože ho za nějakou dobu měl navštívit nějakýho přítel, tak aby se do pokoje mohl dostat. Mary později také vypověděla, že pokaždé, když do pokoje 1046 za Rolandem přišla, tak byly zatažené rolety a svítila pouze malá lampička, takže byla v pokoji poměrně tma. Mary uklidila pokoj a pokoj opustila, dveře nechala odemčené, tak jak jí o to Roland požádal. Později odpoledne kolem 4. hodiny se ale do pokoje ještě vrátila, aby tam dala čisté ručníky. Dveře pokoje byly stále odemčené, tak Mary prostě vešla, což mi přijde trochu divný, ale budiž. Roland byl v pokoji byla tma až na malou lampičku. Roland ležel na posteli, byl úplně oblečený, prostě tam jenom tak ležel a odpočíval. Mary si také všimla, že na nočním stolku leží nějaký vzkaz, na kterém se psalo: Drahý Done, za 15 minut jsem zpět, počkej. Podle mého skromného názoru byla Mary poměrně vlezlá pokojská, ale co já vím, třeba to v roce 1935 bylo normální. Následující den ráno, kolem 10:30, Mary přišla opět do pokoje 1046 uklidit. Tentokrát byly dveře pokoje zamčené, takže Mary předpokládala, že tam Roland není, že odešel, protože dveře pokoje se daly zamknout pouze zvenku, což mi přijde poměrně zvláštní, ale OK. Nicméně, když Mary vešla do pokoje, tak tam našla Rolanda, jak sedí v křesle, ve tmě, nic nedělá, jenom tam tak sedí. Mary tedy začala uklízet pokoj a zatímco ten pokoj uklízela, tak Rolandovi zazvonil telefon. On ho zvedl a řekl: Ne, Done, nechci jíst, nemám hlad, právě jsem snídal, ne, nemám hlad. Mary pak odešla, ale stejně jako ten předchozí den, i tentokrát se kolem 4. hodiny vrátila, aby tam přinesla čisté ručníky. Hned mohla slyšet, že si za dveřmi v pokoji povídají dva muži, a tak zaklepala. Hlas, který podle ní nepatřil Rolandovi, se zeptal, kdo to je. Ona se představila, řekla, že nese čisté ručníky.
Ten samý hlas odpověděl: žádné nepotřebujeme. Mary tedy odešla, přestože věděla, že v pokoji žádné ručníky nejsou, protože je to ráno sama odnášela. Ten samý den si žena z vedlejšího pokoje, z pokoje 1048, stěžovala, že jí celou noc rušila hádka muže se ženou z pokoje 1046. Nicméně třeba vzít v potaz, že tu noc byla v pokoji 1055 nějaká party, takže je možné, že ženu rušily zvuky právě z tohoto pokoje, ale to se neví jistě. Velmi zajímavá je také výpověď výtahového operátora Charlese Blockera z této noci. Blocker si zejména vzpomněl na jednu návštěvnici, ženu, kterou už v hotelu několikrát viděl, jak navštěvuje muže v různých pokojích, takže předpokládal, že se jedná o prostitutku, což byl závěr, který sdíleli i ostatní zaměstnanci hotelu, kteří ženu znali. Té noci Blocker viděl tuto ženu poprvé krátce po půlnoci, kdy ji vezl do 10. patra. Žena se konkrétně zajímala o pokoj 1026. Za 5 minut si výtah znovu zavolala s tím, že její klient ve svém pokoji není, což jí přišlo divné, protože si ji k sobě zavolal a uvažovala nad tím, zda by nemohl být v pokoji 1024, protože si všimla, že se v tomto pokoji svítí. Po této konverzaci s Blockerem se rozhodla zůstat na 10. patře. O půl hodiny později dostal Blocker opět signál, aby jel do 10. patra a znovu tam čekala ta samá žena a chtěla jet do přízemí. O hodinu později pak Blocker vezl tuto ženu z přízemí ještě s nějakým neznámým mužem do 9. patra. Ve 4:45 pak Blocker tuto ženu vyzvedával v 9. patře a vezl ji opět do přízemí, aby následně opustila hotel. Není známo, zda tato žena měla co dočinění s Rolandem z pokoje 1046, nebo že se s ním vůbec potkala. Spekuluje se o tom, že Roland nemusel být tu noc ani v hotelu. Taxikář Robert Lane, který měl tu noc noční směnu, vypověděl, že někdy kolem 11. nabíral nedaleko hotelu Prezident zvláštního muže. Muž měl na sobě údajně jen boxerky a tričko, jako by právě vylezl z postele, přestože venku mrzlo. Také byl celý pomlácený, na paži měl údajně velký škrábanec a prohlašoval, že zítra toho chlapa zabije. Když později po Rolandově smrti bylo jeho tělo vystaveno v pohřebním ústavu pro veřejnost, Robert Lane se na něj šel podívat a všiml si stejného škrábance na paži, takže se domníval, že neznámý muž, kterého tu noc vezl, byl právě Roland. Následující den 4. ledna kolem 7 hodiny ráno si telefonní operátor v hotelu všiml, že telefon v pokoji 1046 je vyvěšený a to už několik hodin. Rozhodl se tedy tam někoho poslat, aby zjistil, co se tam děje. K pokoji 1046 byl poslán hotelový poslíček Randolph Probst, který Rolanda vedl do pokoje poprvé. Když poslíček přišel k pokoji 1046, všiml se, že na dveřích zvenku visí cedulka nerušit, přesto se ale rozhodl zaklepat na dveře a přestože mu nikdo z začátku neodpovídal, tak on to nevzdal a nakonec se z pokoje přeci jen ozvalo: vstupte a rozsvíťte světla. Randolph tedy zkusil otevřít dveře, nicméně se nemohl dostat dovnitř, protože dveře byly zamčené a nikdo mu nepřišel otevřít. Randolph z toho tedy vyvodil, že je Roland pravděpodobně opilý nebo něco takového a nakonec se pouze rozhodl zavolat přes dveře, aby Roland nasadil sluchátko zpátky na telefon a odešel. Asi o 1,5 hodiny později si zaměstnanci hotelu na recepci všimli, že telefon v pokoji 1046 je stále vyvěšený a tak tam poslali dalšího poslíčka jménem Harold Pike. Dveře pokoje byly stále zamčené, ale Harold měl s sebou univerzální klíč, takže si dveře odemkl a vstoupil do pokoje. Harold později vypověděl, že Roland ležel na posteli nahý, byl opilý, nevím, jak to poznal, ale OK. A údajně kolem jeho těla byla na posteli velký tmavý flek. Stolek v rohu pokoje, na kterém stál telefon, byl úplně převrácený, telefon ležel na zemi, takže byl logicky vyvěšený. Harold tento stolek zvedl, telefon na něj postavil, sluchátko zavěsil na telefon a odešel. Naprosto ignoroval chlapa, co tam na posteli ležel, pravděpodobně ve svým vlastní krvi, a nejenže odešel, ale navíc nikomu neřekl, co v tom pokoji vlastně viděl. Krátce po 10:30 si telefonní operátor opět všiml, že telefon v pokoji 1046 je vyvěšený a do pokoje byl poslán opět poslíček Randolph Probst. Na dveřích pokoje visela stále cedulka nerušit, ale tentokrát měl i Randolph univerzální klíč a tak
Když nikdo neodpovídal na jeho klepání, tak klíč použil a vstoupil do pokoje. Rolanda našel na zemi, hlavu si svíral v dlaních, byl v hrozném stavu, všude na sobě měl krev byla také všude na stěnách, na stropě, byla v koupelně. Roland měl kolem krku rukou a nohou umotaný kabel, měl vážné zranění na hlavě, několik bodných zranění na hrudi, jednu plíci měl úplně propíchnutou, na krku měl stopy poškrcení, byl pěkně zřízený, ale i přesto byl stále naživu. Když později přijela policie, tak byl stále při vědomí a komunikoval s nimi. Oni se ho samozřejmě ptali, kdo mu to udělal a jeho odpověď byla, že mu to nikdo neudělal, že upadl v koupelně. OK. Takže buď se toho, kdo mu to udělal, tolik bál, anebo z nějakého neznámého důvodu chránil. Roland byl samozřejmě převezen do nemocnice, kde zjistil, že se mu tato zranění stala přibližně před 7 hodinami, tedy ještě předtím, než do pokoje 1046 přišel Randolph Probst poprvé kolem 7 hodiny. Krátce potom, co Rolanda převezli do nemocnice, tak upadl do kómatu a krátce po půlnoci 5. ledna 1935 umírá. Jeho smrt byla samozřejmě velmi podezřelá, takže začalo vyšetřování. Detektivové nenašli v pokoji žádnou zbraň, takže vyloučili možnost, že by si to Roland udělal sám. Bylo očividné, že to Rolandovi udělal někdo jiný. Jakože na to člověk nemusí být detektiv, aby mu to došlo. V pokoji bylo nalezeno několik předmětů, které byly považovány za důkazy: sponka do vlasů, spínací špendlík, nevykouřená cigareta a plná lahev zředěné kyseliny sírové. Na telefonu byly nalezeny 4 otisky prstů, byly poměrně malé, takže detektivové z toho vyvodili, že patřily ženě. Tyto otisky se samozřejmě neshodovaly s Rolandovými otisky ani s otisky žádného zaměstnance, který byl v pokoji 1046 po dobu Rolandova pobytu. Policie se také snažila potvrdit Rolandovu totožnost, protože u sebe neměl žádný doklad totožnosti. Detektivové kontaktovali policejní oddělení v Los Angeles, aby mohli případně informovat nějakého příbuzného o jeho smrti, a Roland při příchodu do hotelu uvedl právě adresu v Los Angeles, takže detektivové předpokládali, že byl právě odtud, ale policie v Los Angeles jim sdělila, že o nikom toho jména nemají žádné záznamy a brzy bylo jasné, že Roland T. Owen nebylo jeho pravé jméno a policie tak hledala pomoc u veřejnosti. Příběh neznámého muže se objevil na titulních stránkách všech novin a brzy začaly přicházet tipy od veřejnosti. Lidé dokonce chodili do pohřebního ústavu, kde bylo vystaveno Rolandovo tělo. Policie byla schopná zjistit, že Roland byl jednou spatřen mimo hotel, a to jak popíjí se 2 neznámými ženami. Nic dalšího ale policie nezjistila a Roland byl tak považován za neznámého muže. Takže měl být pohřben na Pottersfield, tak se v angličtině označuje místo, kde jsou pohřbíváni chudí lidé nebo cizinci, neznámí lidé, a za Rolandův pohřeb neměl kdo zaplatit, takže měl být pohřben právě na Pottersfield. Nicméně pohřební ústav, kde bylo Rolandovo tělo uloženo, obdržel anonymní telefonát od někoho, kdo nabídl, že zaplatí za Rolandův pohřeb se vším všudy, a 23. března pohřební ústav skutečně obdržel potřebnou částku. A poté, co byl Roland pohřben, byly na jeho hrob anonymně poslány květiny s cedulkou, na které stálo: s láskou navždy, Louis. Články o Rolandovi spolu s jeho fotkou se objevily v novinách po celých státech a jeden takový článek zahlédla i žena jménem Ruby Ogletree ve městě Birmingham v americkém státě Alabama a došlo jí, že Roland je vlastně její syn Artemus Ogletree, který v roce 1934 opustil domov s cílem procestovat státy. Pamatujete si, jak jsem říkala, že hotelový personál předpokládal, že muži bylo někdy mezi 20 a 35 lety? Tak to dost přestřelili, protože mu bylo pouhých 17 let. Podle jeho matky Ruby, poté co opustil domov, taky poměrně často psal dopisy, kde jí informoval o tom, kde se právě nachází, co dělá, jak se má. Nicméně těch dopisů začalo chodit míň a míň a nechodili tak často, až nakonec Ruby prakticky ztratila pojem o tom, kde se její syn nachází, a logicky tedy ani nevěděla, že se mu něco stalo. Dopisy od Artemuse byly vždy psané ručně, nicméně na jaře v roce 1935 obdržela Ruby 3 dopisy psané na stroji, což bylo podle ní hodně divné, protože její syn údajně na stroji psát neuměl. První dopis přišel z Chicaga, v tomto dopise se vyskytoval zvláštní slang a vyjadřování, které podle Ruby
k Artemusovi prostě nesedělo. Další 2 dopisy přišly z New Yorku a mělo se v nich údajně psát o tom, že Artemus odchází do Evropy. Nicméně všechny tyto 3 dopisy byly datovány až po Artemusově smrti. Proč by se někdo za něj vydával a psal tyto dopisy? V srpnu 1935 také Ruby obdržela telefonní hovor od muže, který se představil jako Jordan. Jordan Ruby řekl, že se s jejím synem znal a byli dobrými přáteli až do Artemusovy smrti. Jordan a Artemus spolu údajně zažili spoustu nejrůznějších dobrodružství, o kterých Jordan Ruby vyprávěl. Údajně se spolu měli účastnit nějaké barové potyčky, při které Artemus měl přijít o palec na jedné ruce a proto začal k psaní dopisů používat psací stroj. Důvod, proč Artemus nemohl sám své matce zavolat, byl údajně ten, že se odstěhoval do Káhiry v Egyptě, kde se oženil s bohatou, vysoce postavenou Egypťankou a podle Jordana se měl dobře. Tento telefonát byl vystopován až do města Memphis v americkém státě Tennessee, nicméně tohoto muže se policii nikdy nepodařilo najít, takže tento telefonát byl slepou uličkou. Později bylo zjištěno, že Artemus pobýval ještě v jednom hotelu v Kansas City, v hotelu St. Regis, a tam měl údajně být ubytován ještě s jedním mužem. Hodně lidí spekulovalo, že by to mohl být ten tajemný Don. Hodně lidí si také myslí, že ta tajemná žena, která byla v hotelu spatřena 3. ledna v noci, měla co dočinění s Artemusovou vraždou a že ten neznámý muž, se kterým měla do 9. patra, byl právě Don a právě tito 2 spolu zabili Artemuse. Jeden zaměstnanec hotelu dokonce vypověděl, že viděl muže a ženu, jak rychle opouštějí pokoj jen několik hodin poté, co byl zraněný Artemus nalezen ve svém pokoji. To by vysvětlovalo ty otisky na telefonu, které měly patřit ženě, i tu hádku muže se ženou, kterou slyšela žena z vedlejšího pokoje. Jedna z teorií ohledně tohoto případu je to, že byl Artemus zavražděn, protože byl nevěrný své snoubence. Proč měl 17letý kluk snoubenku, tak úplně nedokážu pochopit, ale rok 1935 byl holt jiná doba. A co když, neříkám, že se to tak stalo, ale uvažuji nahlas, jo? Co když Artemus měl vlastně milence? Mohl se jmenovat Don, mohl s ním být předtím ubytován v hotelu St. Regis a pak ho přišel navštívit do hotelu Prezident. Don mohl být klidně drobnější postavy, mohl být trochu zženštilý a mohl to být dokonce transvestita a být tou záhadnou ženou z hotelového výtahu a pouze si spletl číslo pokoje. Co když Artemu se už nebavilo jejich vztah skrývat a chtěl s ním vyjít na veřejnost, ale Don samozřejmě měl obavy, pochopitelně, bavíme se tady o roku 1935. Milenci se nepohodli a Don v hádce Artemu se zabil. Úplně mi nesedí, že by ho zabil tak brutálně, ale co já vím. Nicméně by to vysvětlovalo to, že Artemus nechtěl policii říct, kdo mu to udělal, protože chtěl svého milence chránit a nakonec přeci jen nechtěl přiznat, že má milence a že je gay. To, že policie neměla v případu vůbec žádné podezřelé, samozřejmě jen podpořilo vznik několika teorií. Uvažovalo se i o organizovaném zločinu, že se Artemus zapletl s mafií. Tomu napovídá i to samotné jméno Don, což může být také označení pro mafiánského bose. A také by to vysvětlovalo, proč Artemus používal falešná jména. Policie totiž zjistila, že i v hotelu, ve kterém byl ubytován předtím, v tom hotelu, na který si tak stěžoval, že je drahý, byl ubytován pod falešným jménem, a to pod jménem Eugene K. Scott. Proč by se 17letý kluk ubytovával v jednom městě ve 3 hotelech a pokaždé použil falešné jméno? Skrýval se před někým nebo před někým utíkal? Případ je do dnešního dne nevyřešen a kdo ví, jestli se vůbec někdy dozvíme pravdu. Vy mi ale určitě dejte vědět do komentářů, co si myslíte, která teorie je podle vás nejpravděpodobnější. To je ode mě dneska všechno. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Čau!